My jsme přemýšleli, jak za A spojit, řekněme, nějaké naše národní události nebo události našich dějin, prostě s tou technologií. Třeba geocaching, který elementárně funguje na těch gamebootcích, co jsou ty malé hry, tak je jenom takovou drobnou inspirací, není to žádný vykrádání geocachingu, jenom to používá některé momenty, z toho dodá to tam ten příběh a pak řekněme, když to hrajou ty lidi s těma přístrojema, tak je tam ten moment toho, že si můžou projít světem, že nemusí jít přímo na tu lokaci, kde se něco nachází. Jo. Mají na nich mapu, mají na nich svou pozici, mají na nich cíl, kam mají dojít a je tam pak rozhraní, které s nimi, řekněme, formou jakéhosi dialogu komunikuje. Ty úkoly jsou stavěný tak, že mají dojít na místo nebo mají odpovědět na konkrétní otázky, do toho přichází interakce hlavně s těma hercema a i s jako jednoduchým banálním rozhraním, který se hlavně ty lidi naučí velice rychle ovládat. Se dá dělat poměrně zajímavý kouzlo. Pokud je zde mnoho lidí, bude nejspíš nutné se zeptat, jestli jim někdo není. To všecko bouka. Sluha je prý bývalým členem bratrstva Grálu. Pravděpodobně bude mít nějaké informace o Grálu i bratrstvu. Byl jsem bývalým členem. Já jsem nic neudělal! To byl šéf Wolfgang! To on je dvojí zrádce! Pozor, běží čas. Máte omezený čas na získání informace. Dostižení bose. Dneska, když jsem hrál tu hru, tak jsem si prošel dobu husitství. Byl jsem kališník. Prošel jsem si spoustu míst, který si rád teďka projdu znova, abych vlastně se ještě jednou osvěžil, kde jsem byl a co se vlastně v té době dělo. Ty jsi boss. No. Mám tě. Můžu tě zajímat? Jak to, že já tady čekám. My tady čekáme na tebe, my si jdeme pro tebe. Já jsem si tu hru našel na webu. Přes hrozně zajímavou firmu, která dělá digitální průvodce Prahy. Jestli to byl Facebook, jestli to bylo fandění panu Schwarzenbergovi, jestli to byl zájem o digitálního průvodce Prahy. To všechno se spojilo a spojilo se to dneska v té hře, která mě bavila. A jsem rád, že jsem si ji zahrál. To chce Jiný oblečení. zcela jiné oblečení. Úplně. Horko. Horko. Hrozně horko. Mě to ničím nepřekvapilo, jako že bych jako to... Akorát jsem teda myslel, že na to bude více času. Že nebudeme se tolik běhat. Je to opravdu časově docela náročný. A pro někoho, kdo nechodí běhat jako tyhle dva, je to docela sportovní zážitek. Věřte mi, bratři, mistr Jakoubek je smílek. Naši nepřátelé jsou velice nebezpeční a podlí. A my je musíme začít tvrdit. Věřte mi, připojíte se k nám. Kdybyste měli mít u sebe kouzelnou skřínku, ta by vám mohla pomoci. Máme. Nechte moc pomoct. Bylo to fakt super, akorát jsme to nestihli. Napadlo nás to, že by bylo dobré to udělat tak, aby se to dohrát kontinuálně, čili v nějaké návaznosti. Aby to nebylo jenom hozený do prázdna, ale lidi, kteří si to projdou všech 5, tak aby cítili nějakou návaznost, mohli sbírat body, spojilo se to a mělo to prostě právě tu kontinuitu. Já jsem k narozeninám dostala takovýhle tričko a ono má na rukávu napsáno www.skarlem.cz, tak jsem se koukla na www.skarlem.cz a objevila jsem tu hru. A pak jsem teda chvilku přemlouvala zbytek, aby se přidal a tak se to nakonec podařilo. Jak se ti líbila hra? Dobře. Ale přiznej se, že jsi se bála těch lidí, viď? Měla jsi strach, jo? Tak jsme chytali toho vraha. Jo, toho vraha. To byla sranda. Celkem to probíhalo dobře, trošku jsem se u toho zapotil,
A jsem spokojený, určitě se účastním dalšího kola. V Mladé frontě jsem četl nějaký článek o panu Schwarzenbergovi, tam byla zmínka na tu hru, tak jsem si to vygooglil na internetu. Nejtěžší úkol bylo vymámit ze slepce, co ví. Neviděl, nemluvil, byl zmrzačený. A my jsme museli použít tajný nástroj, aby jsme rozluštili, jak se dostat dál. A příště bych si vzal určitě kápy. Možná o něco lehčí boty, tenší bundu, protože přitom bylo docela horko. Ke mně přijde královská garda, která u mě zjistí, že já jsem ten, kdo poslal vrahy na krále Zikmunda, ale nějakým způsobem rozhodnou, co se se mnou bude dít dál, jako jestli budu potrestaný, nebo jestli mi bude odpuštěno. Jako bylo to zajímavé, zahrál to velice dobře. Měl nám vlastně říct, jak to ve skutečnosti, co on ve skutečnosti vlastně hrál v tom atentátu jako na Zikmunda. Neporadil, ale to pak vlastně poradila GPS-ka, takže to bylo v pořádku. A tak řekl nám, že musíme být rychlí akorát. Mně to přišlo povedený v podstatě už tak, jak to je zorganizovaný teď. Mám to. Já jsem největší sabotár. Ale slepec byl dobrý, jako, ten se nás pouzel.